Vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu s horkou aktualitou. Hnutí SPD dnes podává trestní oznámení na společnost Bohemia Energy. A podáváme to prostřednictvím našeho právního zástupce. A to nejenom na společnost Bohemia Energy, ale také na majitele a členy orgánů této společnosti, jelikož svým jednáním mohli naplnit skutkovou podstatu trestného činu podvodu. Dodavatel energií firma Bohemia Energy přivedl statisíce našich občanů do existenčních problémů. Ze strany společnosti Bohemia Energy docházelo až do současnosti k uzavírání smluv i přes skutečnost, že není schopná plnit své závazky. Z těchto smluv vyplývající vůči odběratelům energií, čímž je uváděla v omyl, a to za účelem vytvoření majetkového prospěchu pro společnost. Dle informací získaných prostřednictvím médií má hnutí SPD rovněž za to, že existuje důvodné podezření, že finanční prostředky společnosti Bohemia Energy byly vyváděny v takové míře, že odpovědné osoby si musely být vědomy, že společnost Bohemia Energy nebude schopna dostát svým závazkům vůči smluvním partnerům. Krach Bohemia Energy a další dodavatelů přivedl statisíce našich občanů do existenčních problémů. Občané nyní masivně přecházejí k jiným dodavatelům poslední instance, kteří po nich ale požadují platby nových záloh v takových výších, že si na ně mnozí musí půjčit, nebo potřebují si na ně půjčit, anebo třeba sáhnout na své celoživotní úspory. Stát to nemůže nechat na občanech, ale musí situaci urychleně řešit. Česká vláda jako okamžité řešení zdražování elektřiny a plynu zvolila dočasné zavedení nulové daně z přidané hodnoty DPH na listopad a prosinec, což je ale v rozporu s unijními pravidly. Toto je ale pouze polovičaté řešení, protože DPH se odvádí až na konci zúčtovacího období a vysoké zálohy placené občany tím v současné době vůbec neklesnou. Vláda ani energetický regulační úřad ale nesmí z důvodu existující konkurence na trhu. Představte si, že je tady 440 obchodníků s energiemi. Nyní dostávajících cen zasahovat nesmí teď z důvodu konkurence, existující konkurence na trhu do těch cen zasahovat. Vládou navrhované zastropování výše záloh také není řešením. Když potom budou stejně po občanech a domácnostech vymáhány nedoplatky ve výši desítek tisíc korun na konci každého zúčtovacího období. Zavedení mimořádné pomoci například od Ministerstva práce a sociální věcí také nepřichází v úvahu, protože z ní nelze platit zálohy na energie. Na vině je jednoznačně současná vláda a energetický regulační úřad, který je regulátorem trhu a jeho členy rady vláda jmenuje. Požadujeme po současné vládě nejen podat příslušné žaloby, ale zároveň přijmout takové systémové a regulační nástroje, které zajistí nejen plynulé dodávky energií pro dotčené občany a domácnosti, ale zároveň stanoví maximální výši cen na záloh na energie u jednotlivých dodavatelů poslední instance. Zároveň požadujeme okamžitě státem vymáhat a na druhou stranu dotčeným občanům v plné výši kompenzovat jejich peníze z placených záloh zaslaných na účty krachující firmy Bohemia Energy a jejich nástupců. Je také potřeba odvolat členy Rady energetického regulačního úřadu a místo nich jmenovat nové.